Srdečně zdravím, vítám vás u siderického kompasu na měsíc únor. Já už jsem tady připravený, i když to není tak úplně docela pravda, protože jsem teď dojet obídek, tak jsem spíš takový, že bych se radši vyspal. Nicméně zase jsem za stůl. Jsem připravený, udělal jsem si představu o tom, na co se spolu podíváme a nejdřív vytáhnu kartu jak nahoře, tak dole pro všechna znamení a pak mi chodilo, že v průběhu věšteb budu používat tarot rock'n'rollové věštkyně, případně šáhnu do karet drahých kamenů od Margaret N. Lambeau. A pak ještě něco možná doladíme automatickou kresbou, budu to tak nějak míchat, jak mi to bude chodit. Možná u někoho budu vykládat z karet, možná u někoho pojedu jenom kresbu. Jo, že nechám to úplně jako volně. Tak, ale co máme teda společného? To se podíváme. Je to siderický kompas na měsíc únor. Tak kdo ví? Siderický kompas pro mé členy na měsíc února. Vyšla tu karta obrana. Princip nahoře. Konstruktivní kritika. Princip dole. Oběti. Syntéza duchové minulosti. Nebo výsledek cesty obrana. A chce se mi říct, ať budete chtít situaci vyřešit jakkoliv, stejně to dopadne tak, že budete v pozici toho defenzivního bojovníka, toho ochránce, protože tady bude potřeba v tom životě teď stát pevně za svými pravidly, za svým řádem a budete muset ty věci vykomunikovat jasně a s láskou a bez jako odsouzení toho druhého, ale s jakoby pevnými limity. Jedná se o váš prostor, o váš život, o váš pocit. O váš pocit z toho, co se děje. Princip nahoře konstruktivní kritika. Chodí mi, že od někoho se vám dostane dost nekonstruktivní kritiky. Která bude spíš jakýmsi vměšováním. Někdo se vám tam bude stavit v jiném světle. Ne proto, že bych chtěl hrát nějakou komedii, to ne, ale protože třeba v tu chvíli nemá daný úsudek. Je třeba jeho úsudek zamlžený a teď se vrátím k druhému kartopádu tohoto roku, který se nazývá pornografický vztah. Třeba jeho úsudek zamlžený před tlakem sexuální energie. Takže on třeba někdo neupustí páru tam, kde by měl a teď se to začne jakoby točit proti vám v jiném jako smyslu. Konstruktivní kritika je také zmíněna proto, že vlastně vy můžete mít konstruktivní připomínky k situaci, která se vám děje. Když řeknu, tohle se mi líbí, tohle se mi nelíbí, je to jasně vyjádření jako mého postoje. Je to jasná konstruktivní kritika s cílem cítit se dobře v tom, co se právě teď děje. Oběti, princip dole. Tam mi chodí, asi se napiju. Oběti, tam mi chodí a teď se vrátím k tomu, že někdo s váma nehraje komedie, ale přesto na začátku bude jiný než na konci. Zřejmě se stočí do pozice oběti. Ale vy máte vědět, že obětí jste v tu chvíli vy, že se vás ten druhý snaží manipulovat do pozice toho, kdo ubližuje. Princip dole, oběti.
Tam mi chodí něco ve smyslu vyjasnit si sám pro sebe, kdo je ve skutečnosti v danou chvíli obětí. Duchové minulosti to můžou ozřejmit. Třeba tím, že ten druhý něco na sebe prozradí. Nějakou svou ztrátu, třeba ztrátu milované osoby, která zemřela mnoho let předtím. Možná vám převypráví kus svého příběhu, ve kterém vy zahlédnete to, proč je takový, jaký je. Přesto stále tam zůstává obrana. To znamená, vy tam nejdete do soucitu, falešného soucitu s jeho lítostivostí, nebo s jeho nedospělostí, nebo ne. Vy obraňujete v tu chvíli své hodnoty. A nemusí to být ten defenzivní útok doslova, ale může to být, že neustupuju ze své pozice. A čekám na to, až ten druhý z pozice té své oběti vystoupí a třeba řekne, co potřebuje. Že ten druhý může vymyslet tisíce jednu věc, jak vás zatáhnout do té své komedie. Nevím, teď jiné slovo. A on třeba řekne, ale ty jsi říkal, že jsi mi slíbil a ty jsi... A teď je vidět, jak to ve skutečnosti je. A vy jste přitom předtím zmínili, no tak je možný, že ti pomůžu. Uvidíme. A ten druhý s tím začal kalkulovat, počítat a nebral. A bral to jako uzavřenou věc, ne jako, jako závazný slib, ne jako věc, že k dalšímu prodiskutování. Což on nepochopí. Tam ta obrana mi chodí jakože převzetí větší odpovědnosti za to, co se děje. Že tedy jsem si ho nějakým způsobem přizval do svého života. Jo, tady když třeba by ten člověk za váma přijel od někud a přijel by k vám a u vás narušoval váš osobní prostor, tak bych si za to převzal odpovědnost, že jsem si ho tam jako vpustil do toho života, třeba jsem ho dobře neznal, nebo jsem si myslel, že ho dobře znám, špatně jsem ho odhad. Tak teď si za to převezmu odpovědnost a v klidu vytyčím jakoby ty hranice. A protože se tam staví do té oběti, tak tam v tu chvíli teda převezmu větší odpovědnost, aby ho v uvozovkách vylifroval ze svého života, nebo aby ho odkázal do příslušných mezí. Třeba bude vyžadovat něco, co jste nechtěli udělat, ale nakonec to uděláte, ne proto, že byste přistoupili na jeho hru, ale proto, že převezmete tu větší odpovědnost v tu chvíli a pak si, až se situace vyřeší, a nasypete popel na hlavě a řeknete si, no, tak to byl blbej radžníši. No, mohl jsi to předpokládat. A rozumíme si? Jo, takže vlastně, jako kdyby v každém případě šlo o obranu a je potřeba za to převzít odpovědnost, za celou vzniklou situaci. Ještě mi chodí, co kdyby to bylo opačně, co kdybyste vy přijeli někam a objevili, zjistili o druhém něco, co vás šokuje, co není s váma v souladu, tak tam prostě je zase řešením ústup. Ústup z dané pozice. Hele, nezlob se, tohle to jsem nepředpokládal, nečekal, v tom se necítím dobře. A odjedu. Měj se pěkně. A může to být jak u práce, třeba jste něco zjistili u pohovoru, můžete z toho odstoupit, odstoupit od původní dohody, toto nebylo v plánu. A může se to týkat, nevím, návštěvy někoho, milence, milenky, který vás najednou do něčeho nutí, co nechcete. Nebo to může být konec konců i v rodině. Jo, a při návštěvě někoho z druhého kolene, toho jste dlouho neviděli a najednou, tyjo, tohle, to jsem teda nečekal. Chodí mi tam ještě pod tou kartou, že ta obrana je jako účelová, jako v tu danou chvíli a je to v pořádku. A později, když už jsou ty cesty jakoby rozdělené, tak mi tam chodí, mi může chodit, co si ten druhý myslí, jak ty věci má, co si tam se mnou zpracovává. A můžu cítit, jestli si to přinastavil, anebo tak už mě pustil, už mě nechce vidět. Že vlastně já mám za cíl si tam nechat jakoby otevřené dveře
A s tím, že řeknu tohle jo, tohle ne, tohle ne, tohle ne, třeba nelíbí se mi, že odhazuješ odpadky, nelíbí se mi, že když kouříš a řekl jsem ti, že tady je popelník, že prostě to sypeš dál tadyhle z balkonu dolů. A nelíbí se mi, že... Doplňte si cokoliv vás teď napadne, co se vám nelíbí, jako... Ten druhý to nerespektoval a dělal to jakoby dál, tak to si můžete říct. Jo, mám to k němu otevřený, ale řekl jsem mu jasně, co se mi nelíbí a stejnak to překročil. Teď si to ten druhej musí zpracovat a buď ten druhej ke mně zavře ty dveře, anebo já ucítím na dálku. Aha, aha, tak zdá se, že si to v té hlavě srovnal. To cítíte na dálku. To vám chodí jako myšlenka, dozhlasitá myšlenka, dozhlasitá úvaha. Není to, že byste nad tím přemýšleli, třeba obědováte a najednou vám přijde, aha, že by si to už jako odpustil tyhle věci pro příště. Takže vlastně to necháváte otevřený, aby celá ta situace se mohla jakoby uvolnit k prospěchu všech. Co když není cílem nenastoupit do té firmy? Co když cílem je stát si na své pozici a nastoupit tam za jiných podmínek? Co když si ta firma má něco jako zpracovat? Jo? Co když má nějaká pravidla a vy to máte nějak jinak a chcete dojít jakoby v souladu, tak je to zase jakoby dynamika toho vztahu. Funguje to takhle se vším, ale přestává to fungovat ten moment, kdy jsme tam nějakým způsobem zaháčkovaný, kdy tam něco chceme víc než ten druhej, a kdy tam nejsme v nezávislém postavení. Mistrovské postavení ztrácíme velmi rychle, pokud se vzdáváme svých vnitřních hodnot. Necháváme se skorumpovat, zmanipulovat a to funguje jakoby ve všech oblastech našeho života. Funguje to v citech. Jo, můj klíč je můj cit. Cit pro věci, cit na lidi, cit na situace. Kde mi chodí se tady držet jako za prsa. Ještě si tam dám tu ruku. Prostě já potřebuji cítit klid na tom srdci, že v tomto nastavení můžu v tom vztahu být, v tomto nastavení v té práci mohu fungovat, v tomto nastavení jsem spokojený i ve svém jako životě. Jo. Tak, ještě něco. Obrana. Ne, cítím, že to je všechno. Teď se pustíme do výkladu. Pokud by někdo z vás potřeboval, můžete si objednat videovýklad u mě na webu. Stále tam jsou dobrá varianta, čistý výklad nebo dotaz na jednu otázku. A řekl bych, že to pomůže. Tak, jdu na to. Užijte si to. Milí vodnáři, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho čtení. Teď mi došlo, když jsem to zapnul, že mám to zapsaný, doby, že potřebuji zkontrolovat co kozorozy, ale mám to, takže dobrý. Tak, já stejně asi jako u kozorohu začnu u vás stažením této karty, která představuje jakýsi náš cíl. Chryzokol. Tak. Pojďme se na to podívat. A vyvedla vás nějaká situace z rovnováhy? Cítíte, že procesy ve vašem těle nejsou náležitě vyváženy? Pečujete o své tělo, mysl i ducha? Věnujete se meditacím a józe? Zaznamenávejte své pocity do deníku? Cvičte a zdravě komunikujte. To je vlastně poselství anděla rovnováhy. Teď říká, mé tělo je zdravé a harmonizované. Buňky se přirozeně regenerují.
a omlazují. Všechny tělesné procesy jsou v rovnováze. Jsem klidný a uvolněný. Pravidelně cvičím. Každý den věnuji alespoň pár okamžiků meditace. Takže to je vlastně váš cíl v tom nadcházejícím měsíci. Mně se teda moc ten chryzokol líbí, jako jeho barva. Já bych se do ní jako oblékal doslova, úplně bych se do ní oblékal. Úplně říkám, v tom by se mi nádherně spalo, v té jeho barvičce. Fakt moc pěkná. Tak, ale pojďme se podívat, co se děje u vás v čakrách. Tohle to byl kosourok. A mě nechodí vodnáři na to brát nový papír. Nevím proč, chodí mi prostě mít to všechno pohromadě. Tak jak to chodí. Nevyjasněné myšlenky, nevyjasněná intuice, i když miska intuice je otevřená. Jo, vy tam máte tu misku, do které může spadnout ta myšlenka, ten zárodek, ale vlastně s tím nějak nepracujete. Stejně tak se tady ukazuje na nějaké možnosti, ale vás vlastně ty možnosti spíš zneklidňují, než by vám dávaly pocit určité jistoty. No, je tam možná až velká touha mít ty věci pod kontrolou. A to vlastně to celé zablokovává, jo? Protože ten moment, mám příliš myšlenek v hlavě, nedokážu nic rozhodnout a proto mě příliš možností vlastně jako děsí. A jinak by to mohlo být vlastně v pořádku, mohlo by to všechno jako fungovat, nebo všechno, to, pro co se rozhodnu. To druhý by možná přirozeně odpadlo. Jo? A je tam obava, jestli mě něco bude naplňovat, jestli mě něco bude bavit, jestli to je to pravý, ořechový, je tam takový pořád jo nebo ne. Trošku mi to připomíná Malou Británii, takový ten satirický pořad, co běhával. Co když si pouštěli v televizi. Ježíš, to je neschopnej se vyjádřit, ten Radžiš. A zajímavý je, že mi ten nákres trošičku připomíná jakoby loď na hladině, ze kterého jde jakoby až příliš těžká kotva. A taky mi to připomíná obraz, kdy si jsem před lety jsem maloval takový plakát v secesním duchu pro film Piano. A v tom filmu Piano byla Adamek Gratová, která jakoby přepadla přes loďku a spadla do vody, jako v tom filmu. A to piano jí zaprovaz stáhlo jakoby pod vodu. Mě to připomíná to padající piano. A tady jakoby ta Adamek Gratová, který se zvedá, jako kdyby ta sukně, jo, v té vodě, jako kdyby se jí zvedala jakoby nahoru k hladině. Úplně mi to připomíná, jakože je potřeba, vlastně mi to připomíná to, že je potřeba udělat velkou oběť, která mi přinese lásku, mimochodem, a která nevyloučí to, že tohle někdy budu moct znovu dělat. Jo, tady jakoby neochota něco pustit, protože věřím tomu, že když to pustím, už se nikdy k tomu nebudu moct vrátit, ale to je jakoby iluze toho ega. Jo, které vás drží v takovém ringu, mi teď chodí říct, úplně v ringu. A tam vyhraje. Vás úplně paralyzuje. No tak pojďme se podívat, co dál. Co máte udělat, protože vlastně v tom jako není řešení, že jo? Jak se mám dostat k tomu, abych co? Abych byl v rovnováze. Jak se dostat do té rovnováhy? To tam moc nebylo. Tak co nám to vypadlo? No jo, ta zátěž. Tak ta zátěž, co mě jako stahuje jako úplně k tomu dnu. Jako. No, to je to. Jako pořešit si finance. Jako vyloženě mi pod tou kartou chodí pořešit si svoji první čakru, pořešit si finance, příjem peněz a karta spravedlnosti.
Já se ještě koukám na tu kartu spravedlnosti. Retribution. Že by to byla účast, jako účastnice na něčem. Mrknu na překladač. Vlastně tak chytrej nejsem. Odškodnění, a? Zajímavý. Odškodnění. Možná dostanu nějaké odškodnění. Tak bylo by to milý, že jo, dostat nějaké odškodnění, které mi náleží. A možná, že toho, co je vlastně teď jako o tom důsledku všech těch jako omezení státních vzhledem k pandemii. Aha, no tak už teď mi to dává jakoby větší smysl, no. Je to milí přátelé, jako to mám já, jo. Já jsem si taky jakoby vnitřně ukončil svoje podnikání, i když jakoby živnost jak mám dál, ale dělám i teď něco jiného. Jo, že vlastně to jakoby zasáhlo všechny nás, ale nemám to tam, že bych se nemohl nikdy vrátit k tomu, třeba jak to bylo, nebo můžu, když se změní podmínky. Jo, ale potřebuju zajistit sám sebe, tak nikdo se o mě nepostará, že jo, jsem na vlastních, takže potřebuju si zajistit příjem. Jo, tak nikdo mě neodškodnil, no, tak bylo by to fajn, kdyby mě někdo odškodnil, ale beru to tak, že... Jak já to vlastně beru? Tadyhle slovo fair, je to férový. No, já vám povím, jak to beru. Já jsem si vytáhl kolikrát věštbu z Shenshu, která vlastně jakoby poukazovala nedostatek respektu jako k vládě. Jako ve smyslu, že kdybych byl v jejich pozici, činil bych rozhodnutí jakoby jiný, než který teď třeba bych doporučoval, jo, ze své pozice jako kartáře, ku příkladu. Je tam jakoby vliv boží spravedlnosti, mi chodí na to, jak se celá situace vyvíjí. No a pak jakoby rozumím, že klid mi může, nebo rovnováhu mi může přinést akorát to uvědomění, že se můžu vrátit prostě k těm věcem, které mě prospívaly později. Nebo taky ne, no. Třeba moje ztráty budou přesahovat jakoby to, co jsem do něčeho vložil a už se k tomu nebudu chtít vrátit. Taky rozhodnutí. Něco jako risk povolání. Nebo risk podnikání možná. Protože přece jenom etablovaný finančník může být skutečně jakoby podnikatel OSVČ. Bík potřebuje jistotu, potřebuje stabilitu, potřebuje se o něco opřít. Zlaté atributy. No, řekněme si to upřímně, kdo z nás si jako zajistil, víte co? Kdo z nás si zajistil třeba jednu unci zlata, aby jsme se jako zajistili do doby nějaký krize? Jo, mám ji tady, ale to je ten zlatý atribut toho finančníka tady. Prostě kdo to udělal v době, kdy se mu dařilo? Kdo byl prozíravej? Kdo se spolíhal, že to všechno půjde dál, jak to půjde? To je jakoby odpovědnost tohohle z toho etablovaného finančníka, toho krále mincí, jo, který vidí trošku jako dál ve svém vnitřním zraku. Jo, on se dívá dovnitř sebe, má přivřený oči. Takže tady jako kdyby tu rovnováhu mi navrátilo přijetí odpovědnosti za svá rozhodnutí, za svou situaci. To mi může ulevit. V jiném gardu se budu pořád rozčilovat, jak ty věci jsou, nebo nejsou. Tak nevím, jestli vás to potěšilo. Možná vám to sundalo trošku to břímě, možná.
Možná ne, možná vás to jenom naštvalo, protože přece jenom ego někdy, když se ho dotknem, tak bojí. Ale když si tady vezmeme ještě ty oběti, tak i oběti jsou v tom zlatém poli. Jo? Něco potřebuji obětovat. Možná se mi duchové minulosti vrací v podobě mých rozhodnutí. Jo, že tak jo, mohl jsem investovat, nebo mohl jsem si rozšířit svoje portfolio. Nemusel jsem všechno sázet na jednu kartu. A já vám to říkám jenom z pozice kartáře, který nikdy neměl moc peněz. Jo? Takže asi tak. Dobrá. My se uvidíme příští měsíc. Pa, pa, pa. Thank you.